je síce mužské, ale ja tu mám pripravené niečo, čo poteší nejedno ženské oko. A hlavne, Martina mi stále nechce veriť, že mám nejakých nápadníkov. Naučíme pány, že kravata, motýlek a kapesníček nejsou doplňkem jen do vyšší společnosti. Proč Tomáš Matonoha neholduje kravatám? A nakonec nekompromisní módní policie. Sledujete Fashion Time. A nech sa ešte niekto čuduje, že si neviem vybrať. Tak chlapci, ja sa budem venovať vám a Tereza nech sa venuje móde. Vzhledem k tomu, že v našem pořadu tak trochu zanedbáváme muže, rozhodli jsme se, že dneska budeme věnovat pozornost právě jim a naučíme je, jak kombinovat doplňky tak, aby měli vždycky šmrnc a styl a už nikdy nebyli zaburany. Pánové si obvykle myslí, že takovéhle doplňky, jako je kravata, motýlek, kapesníček, že to patří jenom na takové ty vrcholové business jednání a super akce a tak dále. Ale pokud pánové s tím umí pracovat a dokážou to správně sladit, tak výsledek je výborný. Já myslím, že se to můžu klidně sladit k džínům nebo k volnočasovému saku. A může to vypadat skvěle a stylově. A teď pojďme postupně. Kravata. Kravata je výrazem vkusu a osobnosti. Je dobré jich mít dostatek a s jejich pomocí vytvářet stále nové neokoukané kombinace. Standardní šířka kravaty je v současné době asi 8 cm. Začneme teda standardní kravatou, která se měří 8 až 8,5 cm a je to kravata na biznis. Takzvaná slim kravata je široká 6 až 7 cm, ale přestože je velmi módní, vyžaduje pečlivé sladění se zbytkem oblečení a na biznis ani slavnostní akce se nehodí. Ideální je hlavně na párty. To samé platí i o trendy pletené kravatě. Extra slim kravatu bych doporučovala mladším mužům a taky, když jsou muži trošku silnější, tak by asi neměli úplně nosit tu slimkou kravatu, nevypadá to hezky. Kravatu byste si ideálně měli kupovat vždy s košilí, abyste už předem viděli, že vám k sobě kombinace ladí. Pokud jsou pánové vyloženě ztracený a neví, doporučil bych vzít si bílou košili a k té si můžete vzít v podstatě jakoukoliv kravatu a bude to vypadat dobře. To ale určitě neznamená, že nemůžete kombinovat barevné košile s barevnými kravatami a vzorované košile se vzorovanými kravatami. Tady je ale pár nepostradatelných rad, jak na to. Když máme výrazný proužek nebo kostičku na košili, nepoužívejte kravatu se s nějakým silně výrazným vzorem. Žádná kostka proužek. Proužek, kostka. Když máte proužkovanou košili, nebojte se kombinovat s třeba s puntíkovanou kravatou. Ideální je mít v šatníku vínovou a námořnicky modrou kravatu. Těmi rozhodně nikdy nic neskazíte. Co se vzoru týká, aktuálně frčí námořnické motivy. Rozhodně ale zapomeňte na infantilní obrázky se Spider-Manem nebo jinou komiksovou postavičkou. In už není ani spona na kravatu. Za to se zaměřte na správný uzel. Už Oscar Wilde kdysi řekl, dobře uvázaná kravata je první vážnou věcí v životě. Podle toho, jaký máte límeček u košile. Pokud máte široký rozevřený límeček, můžete do toho dát široký Windsor úzel, český dvojitý úzel. Pokud máte spíše uzavřenější límeček, samozřejmě jednoduchý úzel, který se do ní krásně vejde. Při nošení si dávejte pozor, aby byl úzel na kravatě vždycky pevně utažený a aby kravata měla patřičnou délku. Její konec by měl ideálně zakrývat sponu pásku. Motýlek. Mnoho lidí se mylně domnívá, že motýlek patří pouze do smokingu a do fraku. Ano, k těmto oděvům je povinný. Do fraku patří bílý motýlek, ke smokingu zase černý. Stejně si ho ale můžete vzít i kdykoliv přes den. Co se týče nošení motýlků, tak bych chtěla mužům doporučit, ať se nebojí barev. Žlutý motýlek, růžový, fialový, modrý. Mám ten outfit vždycky krásně ozvláštní a rozsvítí. A ve stejné barvě jako motýlek, když budete mít i šle, vypadá to skvěle. Na večer volte motýlky z lesklých i matných materiálů. Přes den pouze materiály matné. Kapesníček. Kapesníček je výrazem sebevědomí a vkusu. Nosit ho můžete kdykoliv. Pokud si nejste jistí v kramflecích, noste nejprve bílý. Časem se můžete pustit i do těch barevných. A taky se nebojte kapesníček nosit ve sportovním saku, k džínům.
šortkám. A to i v případě, že nemáte kravatu ani motýlka. Pokud je ale máte, hlavně si pamatujte, že kapesníček nesmí mít nikdy stejný vzor jako kravata nebo motýlek. Zvolte buď úplně jiný vzor a barvu, nebo použijte jednu z barev, kterou máte na kravatě nebo košili. Správně je bavlněný i hedvábný kapesníček. Ten bavlněný ale celý outfit odlehčí, nepůsobí tak slavnostně a proto se třeba ke sportovním sakům, džínům a kraťasům hodí víc. A na závěr vám dáváme možnost vyhrát luxusní slim kravatu od společnosti TM Luin. Otázku najdete už teď na našem Facebooku. Kravata, motýlik alebo kapesníček? No já myslím, chlapci, že se vám úplně nejvíc dnes hodí kravata. Ale maličky, my se ještě nepoznáme. Ahoj, kotě. Vidím, že máš svoj vlastný motýlik. Tak my se zatiaľ zoznámime a vy sa pozrite na Tomáša Matonohu. Známého fešáka Tomáše Matonohu jsme zastihli na cenách Zlatý chrt 2012, kde nám prozradil, že kravatám prý až tak úplně neholduje. Já nosím kravatu jedině, když to mám jakoby povinně. Buď to jako herec, jako v roli, anebo jako moderátor, když se vyžaduje kravata, protože já strašně rád nosím jako volný u krku. Jo, volný u krku, panáčku, to by chtěl každej. No ale když už si kravatu kupujete, podle čeho ji ladíte? Já vždycky, když jsem si koupil košily v lepším obchodě, protože když chodím do společnosti, tak furt za mnou lidi, třeba někdo přijde a chce se ze mnou vyfotit, tak aby mě to na té fotce toho pána nebo té dámy slušelo. Nemachruj, všichni víme, že seš slavnej. Takže tam mě vždycky poradí i s kravatou. Zaplať pámbu. A co kapesníček, štramáku, máte? Mám kapesníčky, ale pravidelně zapomínám, já jsem podcenil taneční, já jsem tam byl jenom 4x, pak jsem přestal chodit, takže když se brali kapesníčky, tak jsem tam nebyl, tak to nemám prostě zažité. Nuda, no a lekci o motýlkách jste aspoň stihnul. Motýlky mám doma 2, červenýho a černýho a stejně ho používám jak tu kravatu, když si to vyžaduje jako nutnost, protože stejný problém, velice rád mám volný u krku. No, musím uznat, že motýlik mužom pristane, len domotnej policie by to chcelo trošku. Tereza! Sorry, no. Jsem si do toho trošku moc vžila. Vypadni. Pojďme na modnú policiu. Dvojfarebné topánky a dvojfarebný motýlik sú extravagantné, lenže u extravagancie, pokiaľ nemáte dokonale vycibrený vkus, stačí jeden taký prvok. Táto kombinácia nám na moderátorovi bohužiaľ evokuje klauna, tanečníka stepu a vylúčený nie je ani hráč golfu, ktorý si zobral na green motýlika. Menej je viacej. Pokuta 400. Keby si Linda zobrala šaty bez tohoto previsu, nepriehľadné čierne pančuchy, čierne uzatvorené lodičky, kabelku bez reťazky, vymenila by obrovskú gumičku za jednoduchú, namiesto copu urobila jednoduchý drdol, zvolila jemnejšie náušnice, ani nezvolila dvojfarebnú bundičku, tak je z nej dokonalá dáma. Takto pokuta 500 korún. Keď si herečku zoberú do parády odborníci, je z nej neskutočná kosť. To už máme vypozorované. V tomto prípade ale hádame, že Tereza vsadila na vlastný styling. A bohužiaľ je to vidieť. V šatoch vyzerá usadlo, nijak ani nelichotia jej postave, topánky a kabelka sú nevýrazné a celý model ešte viacej potápajú. Účes len dotvára imidž paničky, ktorá si vyrazila na hasičský bál. Pokuta 500 viek. Tak a jsme na konci. A jsem si zase nestihla vybrať. No nič, chlapci, tak aspoň pozdravte Martinu. A pro ostatní, chcete-li být za kočku, sledujte Fashion Time na Očku. Dobrý? Dnešní díl věnujeme právě jim. Teďka jsem to řekla blbě, podle mě. Už dávno neplatí, že móda je iba ženská záležitosť a myslím, ale to prd, nemyslím. Téma je síce mužské, ale